Na naší škole se uskutečnil už druhý ročník výtvarného projektu Linky umění, umění na dotek. Tento rok nám opět zavítalo 5 známých umělců, z nich 4 žáky tvořili už minule. 5 skupin bylo rozděleno do 2 ateliérů, kde během 2 dnů děti tvořily díla a následně je prezentovaly. Pojďme si nejprve přiblížit skupiny, které pracovaly v učebně výtvarné výchovy ve staré budově. Skupina pod vedením umělce Dana Trantiny si vyzkoušela malbu akrylovými barvami. My máme, řekla bych to, projekt, který se jmenuje Vida y Muerte, což znamená z překladu ze španělštiny život a smrt. Během toho procesu, že jo, té tvorby jsme najednou zjistili, že ta letka, kde se měly odehrávat třeba ještě nějaké další věci, vypadá velmi dobře tak, jak je, tak jsme se rozhodli, že uděláme ještě jeden obraz do kontrastu vlastně k tomu. Nakonec ale vznikla díla 3. Tady ten obraz, tak jsem se snažil, aby postřehl to, co může být v hlavě někoho, kdo si myslí, že mluví z cesty nebo mluví něco špatného, zároveň okolí, co na něj mluví a tak prostě. Slovenský fotograf Norbert Tappert u nás byl poprvé. Mladí umělci pracovali s velmi zvláštní a podrobnou technikou, takzvanou strukáží. Název našeho díla a našich děl jsme nazvali fotka rukou, protože vlastně jsme používali chemikálie a prostředky, jako když se používaly na vyvolávání starších fotek. Strukáž je vlastně malování vývojkou a ustalovačem na světlocitlivý fotografický papír. Některé obrázky děti následně kolorovaly anilinovými barvami. Posledním týmem ve výtvarně byl ateliér umělce Jiřího Davida. Dílo s názvem Vodopád chaosu vznikalo postupně a je vytvořeno z různých materiálů a prvků. Takovému stylu se říká asembláž. Ale tady na moři jsme použili nejdřív spreje, kterými jsme nasprejovali to plátno a potom jsme do toho použili různé tempery a anilinky. Každý vlastně má v tom, jakoby si najde nějaký individuální příběh a význam toho díla, že to je takový prostě hodně zamýšlení. Zbylé 2 skupiny tvořily v art dílně ve zrenovovaných polyfunkčních dílnách. Závěsná konstrukce 3 tečky času už visí ve školní jídelně. My jsme byli tedy v ateliéru pod vedením Anety Filipové. Naším výtvorem se stala tato socha závěsná, protože naším tématem byl vlastně vzduch. A tak nakonec po mnoha skvělých nápadech jsme se shodli na takovémto díle. Posledním projektem byly keramické masky, skupinu vedla keramička Alexandra Koláčková. Celý proces je ale běh na dlouhou trať. Že se to bude vypalovat, ale musíme počkat, než to bude suché. Kde z nich takový ten, říká se tomu střep, a ten střep se teprve naglazuje glazurami barevnými, což jsou takový prášek z kovu a skla, který na tom udělá takový, jakoby vlastně takovou polevu barevnou. Taky si myslím, že na každý té masce je kus toho autora. Moc děkujeme škole Břežany a projektu Linky umění, umění na dotek, že jsme měli možnost vyzkoušet si různé výtvarné techniky a vytvořit krásná díla. Všechny nás to moc bavilo. Za redakci školy Břežany Dominika Macáková.